přednášce, jsme tedy vlastně to vyvrcholení této akce a je to Vojtěch Kolman, další z pilířů Hegel v interdisciplinární perspektivě a já tady také ukážu jeho knihu, taky podobně jako Alice má jako krásně i zpracovanou knihu, tak Vojtěch má taky, jako já jsem vždycky obdivovala nebo obdivuju dosud to, že jako na filozofickou knihu se mu podařilo tam dát zajíce a vevnitř je, jak víte, medvěd, nebo jak jistě víte, medvěd. Takže to je také velmi heglovská kniha, kterou doporučuji vaši pozornosti. Na Kosmasu je v bestsellerech a filozofických teda. Já vím, no, Vojtěch už to je taková důležitá jako době. Tak, a Vojtěchovi předávám pole a ještě se podívám, jak se jmenuje. I ta zlodějna musí být, takže je to vlastně navázání zpět na Alici Koubovou a na Švejka. Ano, děkuji. Ten Švejk tam hraje nějakou roli, já teda, on tam je trochu substitučně dán, no, původně se to mohlo klidně jmenovat Já jsem boj a nemusela to být dramatická, ale konfliktní teorie, pravda, ale vzhledem k tomu, že se tak jmenuje celý ten náš workshop, tak jsem to pozměnil, ale ono to tam bude hrát nějakou roli. Já si s vaším dovolením teďka zapnu whiteboard, na který jsem si, to je jedno z pozitiv, teda nebo přinejmenším nějakých změn, ke kterým mě dovedla ta krize, že jsem teda kvůli studentům začal používat iPad a tuhle tu funkci. Nevím, jestli to hodí na tady tuhle ten typ akce, protože přece jenom to člověku v rámci přednášky dovolí trochu volně mluvit furt pryč, zatímco teď je záhodný nějak skončit. Ten citát a ten Steinerův komentář byl opakován mnohokrát, tak já je tady jen tak promítnu a zmíním, že to, co už se tady vlastně objevilo, že ten Hegelův citát není z nějaké válečné konstelace, ale je vlastně z filozofie náboženství nebo z přednášek o náboženství, to je celkem významný detail. A ten Steiner do toho vnáší takovou otázku té dramatizace. Ono samozřejmě člověka v souvislosti s Hegelem napadne, jestli to není trochu jaksi idealizace toho jeho pojetí, jestli tam opravdu nejde o tu vojenskou kvalitu, protože on používá velmi často prostě vojenské příměry a konec konců dialektika pána Araba je sama takovým příměrem. A já tou dramatizací tam ale jaksi chci dosáhnout určitého efektu právě toho, že se to nechápe čistě deskriptivně, což je myslím si hlavní Hegelův nepřítel, že je to dramat tam vnáší jakousi nepřímost. A zatímco prostě ta dialektika pána Araba v těch známých interpretacích často i u Fukuyamy je prostě chápené jako takový příběh z dějin, něco v žánru potkali se u kolína, malej, velký, dali si přes držku a pak se vždycky obrátí mezi nima ty vztahy, tak já bych chtěl vlastně zdůraznit, že to je jiný problém a tu negativitu tam, myslím si, dokážu dostat nevojensky tím, že se zaměříme na problém fallibility poznání. A Hegel je jeden z těch jaksi významných představitelů, ten jeho důraz na prostředkovanost všeho je podstatný. A pokud to čteme takto, tak ta negativita nemusí být vojenská, nebo ne v tom radikálním, jaksi cynickém, pruském směru, byť Hegel teda nebyl prušák, jak se to pořád opakuje, on byl ze Stuttgartu, jak to je Bádensko-Württembersko, že? Takže jenom, že někdo žije v Berlíně ke konci života, ho ještě nezavazuje k nějakým nutně militantním tendencím. A v téhleté epistemologické tradici, kterou teda reprezentuje potom významně Charles Sanders Peirce a taky Ludwig Wittgenstein, vlastně se z té omylnosti poznání nestává nějaký jaksi náhodný incident nebo deficit, ale vlastně nějaká inherentní součást, která souvisí s tím, že poznání je sociální, v tom se ty všichni tři filozofové taky shodnou. A potom ten Hegelův příspěvek je tam celkem podstatný, protože on do tady tohohle toho jaksi nastavení vnáší takové další prvky, třeba v té spoustu detailů, třeba v té dialektice pána Araba, kdy tam vlastně upozorňuje na jakýsi takový, řekli bychom, dramatický zvrat,
kdy vlastně my předpokládáme, že život, zjistíme, že život je velmi tragický, my často se prostě mýlíme, můžeme se mýlit, je to přesně prostě ta, jak líčí fenomenologie ducha, zmiňovala to doktorka Matějčková, je to jistá cesta zoufalství, ale on má i jistou takovou veselou stránku, byť ta veselá stránka vždycky vzniká až v kontrastu k té tragické, a že prostě tou omylností, nebo tou tragédií, pokud ji podstoupíme, tak často se získá jakési vyšší dobro v jakémsi ironickém zvratu. A to je právě to poznání v pravém slova smyslu, který je právě tady tím specifickým způsobem Feibeln. To znamená, to není jaksi kritika těch filozofů jistoty, jak si řekneme, toho poznání spojeného s něčím, co je nepochybné, ale je to jakési rozšíření tady tohohle toho konceptu o určitý dramatický zvrat. Takže já bych vlastně to, já jsem Boj četl opravdu epistemologicky stejně, jako bych četl vlastně Dialektiku pána a raba, a ta čtení jsou významná a vlivná. Vlastně Tereza zmiňovala, jak McDowell, tak Steckler, to jsou jedny z nich. A postavil bych proti sobě tady tyhle tvrzení jako něco, o co se tu trochu hraje a v čem to dramatické čtení má vlastně nějakou významnou roli. Pořád tady bude ve hře nějaká jistota, i ta kartezianská, ale bude vlastně jako komplikovaněji strukturovaná a to, co získáme, budou vlastně ty dvě strany té mince, protože prostě to, co nás Hegel mimo jiné učí, stejně jako pak Wittgenstein a Peirce, je, že bez omylu není pravda vůbec. Jo, to znamená, my můžeme mít nějakou jaksi jistotu, ale to je prostě jistota, kterou má kytka. Jo. Není to nic, co by bylo kognitivně významný. K tomu Haškovi já tady jenom uvedu teda ty citáty, které jsem měl na mysli, když jsem tam vybral toho Haška. Viděl bych to jako takový širší dramatický projekt, kdy Danta provádí teda 19. a 20. stoletím Josef Švejk z určitých specifických důvodů. Ale ten Dantův citát je možná ještě zajímavější, nebo to je z Božské komedie přirozeně, ale tady v tom citátu se říká, nebo v tom místu, to je z 11. zpěvu v pekle, kdy slunce ujasňuje zrak tmavý, tvé rozluštění tak mu mysl kojí, že pochybnost jak vidění mě baví. V některých těch překladech, které teda nejsou věrný, ale je dokonce pochybnost mě baví více než vědění. A to je, si myslím, o co tady vlastně v nějakém ohledu jde. A ten Švejk je jenom taková, řekněme, jako ještě vypointovaná varianta toho. Mít potěšení z něčeho, co vlastně je negativní. Tak, to je úvod. Teď pojďme k té expozici. Můžu začít Newtonem, tady to je vlastně z úvodních kapitol Newtonových principí, je, že chyba, nebo chyby, the errors are not in the art, but in the artifices. To znamená, ne v té metodě vědecké, řekněme, ale v oku pozorovatele, bychom mohli říct, je ten problém, říká Newton. A to je nějaká klasická epistemologická pozice, která rozlišuje prostě mínění, nějaké přesvědčení pouhé od pravého vědění. To znamená, jedna věc je vidět, jak věci jsou, a druhá věc je vidět to správně pomocí nějakého správného umění. Ten problém samozřejmě je, že obě tady ty dva poli se stýkají v tom oku toho pozorovatele, tady v tom oku, a tím pádem ale jaksi ten výsledek nemůže být silnější než nejslabší článek toho řečezu, což je prostě to omylné přesvědčení. To znamená, tahle ta představa vlastně vede neustále k tému selhání. Já prostě nemůžu, ta moje metoda nebude lepší než já a já jsem omylný. Takže to je jedna věc. A tady to si myslím, tady ten základní problém, to je, řekněme, Newtonova hledu, nebo té tradiční epistemologie se snaží, a říkám ve zkratce, moderní filozofové, Descartes, ale Kant vlastně vyřešit tím, že se začnou dívat ne do té, jak ty věci jsou, ale do zdroje toho našeho jaksi pozorování těch věcí, to znamená do samotného oka. Nemůže to být tak, že my teda nemůžeme nic vědět o světě úplně jistě, ale můžeme vědět něco o tom našem vědění, to znamená, můžeme studovat to oko a možná teda jenom velmi možná, kdyby se nám podařilo identifikovat nějakou takovou jistotu v sobě, tak potom postupně získáme celý svět. Tohle je nějaký reflexivní obrat, který se dá vystupovat jaksi motivačně a ve vztahu k tomu oku k lineární perspektivě, která vlastně, řekněme se, už vykašle na to, jak věci jsou, tím se nebudeme zabývat, začneme se opravdu starat jenom o to, jak se nám jeví, a zjistit zákony toho jevení je vlastně ten cíl, který my máme nějakým ohledu před sebou. Ladislav Klas teď v knize, kterou tady dole, která nedávno vyšla, kterou tady jenom dá
dávám obrázkem, jak si popisuje tady ty věci, myslím si, ve velmi velkým detailu z hlediska teda vývoje té perspektivy a uvádí tam věc, která mi přijde velmi podstatná, že vlastně Brunelleschi jako jeden z těch zakladatelů perspektivy udělal vlastně radikální zvrat tady v tomhle tom, řekněme v téhleté vývoji i epistemologické, že nesrovnával obraz se skutečností, ale obraz obrazem, totiž když maloval, ono to není jasné, jo, protože ono se nám nedochovaly, tady ty jeho experimenty dochovaly se nám jenom zprávy o nich, ale že když maloval florentické baptistérium, tak prostě ho nechal odrážet v zrcadle a přemalovával ho těsně vedle něj. A to je způsob, jak zjistit, jak ty věci skoro jsou. A jak ty věci přesně jsou, jak se nám měří. Problém je, že tohle se ukáže být vlastně iluzorní ve takřka druhém kroku. Protože ty zákony toho našeho jevení se, namaluj to, jak to vidíš, vole, jako není tam nic komplikovaného, tak se ukazují, že strašně brzo kolabujou. Ono na tom základním obrazu, který oni malovali, protože on je jednodušší, to znamená čtvercové dlažbě, se to vlastně ukazuje. Já můžu se nějak jaksi jako přesvědčit o tom, že vím, jak malovat tu dlažbu, že se mi to někde zbíhá, by to taky zabralo nějaký čas, ale základní otázka, která se pak řeší, je, jak namalovat daleko od sebe tady tyhle ty horizontální čáry. A tady opravdu není jednoduchý způsob, jak to udělat, jenom že malujete, jak vidíte. Oni na to měli jakási pravidla, říkal jste zkrátit to o třetinu a tak dále, ale všem to vycházelo různě. A změnu, která se opravdu stala, a která byla prostě signifikantní, je Albertiho esej významný Della Pittura, kde vlastně to, co dělá, je jaksi výkon, myslím si, podobný přechodu od egyptské k řecké matematice, že on tu čistě empirickou otázku namaluje, jak to vidíš, přenese na otázku racionální, uveď k tomu taky nějaký důvod. Egyptské algoritmy spočívají v tom, že prostě něco tak vypočtu, velikost pyramidy nebo nějaký objem a jako mám to, všichni to máme tak nějak přibližně dobře, ale nevíme proč. To, co udělal Albert, je, že řekl, podívej se na to zepředu, ale podívej se na to zároveň z té strany, že pozoruješ někoho, kdo to vidí. Typicky sama sebe, ale může to být i někdo jiný. A pak si představíš, že vysílá paprsky, tady je výhoda, že ta dlažba je čtvercová, takže se nám nezmění ten půdorys, když ho posuneme vlevo. Pak si to představujeme, že vysíláš paprsky a tam, kde se protne na tom, plátně, tak tam potom namaluješ tu vzdálenost. Tohle je velmi, řekl bych, jaksi signifikantní krok v celém tohleto podniku, protože se tady ukazuje nejenom teda, že já vlastně srovnávám obraz s obrazem, protože tady není skutečnost, tady jsou dva obrazy, že jo, tady je prostě obraz té dlažby, jaký vidím já a obraz někoho, kdo ji pozoruje. Ale já tady vidím tu věc, že já vlastně srovnávám dva pohledy, to znamená, je to nějaký souboj dvou očí. Já vlastně to svoje oko kročím tím druhým okem. Takže je to jakýsi prvotní boj tohohle toho typu a vlastně prvotní zdroj z intersubjektivity, byť samozřejmě ještě nepřiznaný. Tak. To je jenom taková základní motivační věc a teď se dostaňme tady tomu tématu očí druhého. To, jak mluvila doktorka Matějčková o té touze, to si myslím, že je tam v mém výkladě teda celkem podstatný element, který tady hraje nějakou roli. A než se k tomu dostanu, tak jenom zopakuju, co jsme se vlastně naučili z toho Albertova pokusu. A to je to, že prostě ta metoda čištění oka, OK, můžeme ji od Descartes přejmout, ale to čištění oka spočívá jenom v tom, že ho prostě čistím pomocí krocení nějakého jiného oka. Nic víc tam není a k ničemu lepšímu já vlastně nikdy nedospěju. Tahle ta socializace toho poznání v Hegelově vlastně přechodu od Kantova transcendentálního subjektu, který vlastně sám sebe pozoruje nějak reálně, které tady té sociální struktury toho já, které je my a my, které je já, může vypadat jako vlastně nepodstatná otázka, že to je jenom nějaké rozšíření té původní subjektivity. No, přesně to je ale tak. Ta objektivita vlastně celková vzniká jenom z toho, že se ta moje subjektivita nějakým způsobem krotí druhou subjektivitou někoho jiného, jenž poskytuje určité měřítko, takže Wittgenstein pak může říct, že já nemůžu se řídit pravidly nebo používat pojmy soukromně, protože potom by nebyl rozdíl mezi tím řídit se pravidlem a řídit se jim správně, ale ta správnost vychází právě z toho druhého subjektu, který tomu poznání potom dává jakousi relativní stabilitu, to znamená relativní jistotu. Ten důraz na tu relativitu je tady samozřejmě podstatný. A to, co je v té relativitě dosaženo, je právě ten rozdíl mezi tou pravdou a omylem. Ona je relativní právě proto, že občas kolabuje, ale způsobem, který není tak neplodný jako v tom subjektivním případě, kdy naopak nemusí kolabovat nic. A teď, jak tohleto, myslím si, interpretovat z Hegelova hlediska nebo z hlediska dialektiky Pána a Raba, ke který vlastně trochu musíme směřovat, protože to je základem té společenské interpretace, je,
že já se musím vrátit prostě k pojmu touhy, jak o tom hovořila Tereza, a nezačít prostě tím soubojem, anebo tím trikem toho, že prostě jeden z těch lidí, nebo my všichni chceme, toužíme po té touze. To je jako zajímavý strukturální element, který nabízí Kožev, ale podle mě je jako dost neplodný. On je jako zajímavý samozřejmě, že jo? Protože všichni tak po něčem toužíme po jídle a tak dále, a navíc se odlišíme tím, že toužíme po touze, a tím najednou vznikne happy nějaký nový stav, že jo? Ale ta touha je tady podstatná, protože ona vlastně umožňuje určitý přechod mezi tou animální fází a tou sociální. Touha je nějaký náš, prostě, můžeme říct, prostě weltbezug, to je prostě nějaký vztah ke světu, jakýkoliv komplexity, a může to být až velmi komplexní relace, kterou my sdílíme prostě jak s jinými, tak ale i se zvířaty. Jo? Já jsem tady, to jsem si neodpustil, když jsem hledal k tomu nějaký obrázek, tak tady mi vyšel tady tenhle ten obrázek, ale on je vlastně docela jiný, jako myslím si, on je docela signifikantní, protože právě umožňuje tenhle ten vztah celkem správně, tu spojitost toho vztahu celkem správně znázornit. A podstatný je, jak upozorňuje Brandom někde, že my si musíme už na té úrovni velmi jednoduchý touhy, fakticky už jako touhy třeba zbavit se nějakého svědění, uvědomit, že už tady vzniká rozdíl dvojího druhu. Brandom říká, jeden způsob, jak vzniká rozdíl mezi věcmi, jako je svědění, a věcmi, jako je touha, se týká možností omylu. Pojem pociťovaného uspokojení, úlevy od nepříjemného podnětu, zahrnuje prvek bezprostřednosti jako nekorigovatelnost. Organismus se nemůže mýlit v tom, tady mám omyl, pardon, zda svědění přestalo, ale nemohu vždy automaticky vědět, zda jsem dostal, co jsem chtěl. A to je ten podstatný element. Já můžu samozřejmě se ke všem touhám, co mám, chovat jako k svědění, to znamená považovat se za někoho, kdo ví, že byli uspokojeny, ale pak jsem pouze na té velmi animální fázi, anebo si můžu připustit, že to není, že vždycky nevím, zda jsem dostal, co jsem chtěl, a potom se teprve dostávám do stavu nějakého poznání vlastního. A to je vlastně z definice, jo? V tom není žádná jaksi odhalitelná věc. On taky, Hegel, podle mě jediný vážný argument, který tady uvádí, je, že já vlastně tím, že nějakým způsobem se vzdám tady tohodle toho nároku na tu svoji prostě jistotu, dosáhnu určitého rozšíření naší touhy. Naše touha získá šířku, není to jen touha nějakého jednoho, nýbrž současně obsahuje touhu někoho jiného. To platí už na elementární fázi. Když já vás uznám jako za někoho, kdo je autoritativní nebo je autonomní v tom rozhodovat, co je jídlo, tak to znamená, že cokoliv bude to považovat za jídlo, třeba tady šneka, já budu mít taky tomto uznání jakožto jídlo a tím podstatně rozšířím svůj jídelníček. Jo? To znamená, dochází tam k nějaké transitivní relaci, která rozšiřuje ten můj svět dál. A tam nic víc jiného není. No? Jaksi poznání v tom vlastním slova smyslu je vlastně rozšíření mé subjektivity taky na další objekty. To znamená, je to nějaká generalizace. A generalizace, jak víme třeba od Nietzscheho a jeho znamenité stati o pravdě a lži, je vlastně vždycky nějaká křivda na skutečnosti. Je to nějaký provinění, je to jakási lež, ale bohužel, nebo bohu dík, by řekl Hegel, je to ale lež, která teprve umožňuje opravdu hovořit o pravdě. My tím nějakým způsobem něco rozšíříme. Tak, to je další fáze. A to je vlastně ta nejpodstatnější fáze toho mého výkladu. A teď jsou jenom jakési připomínky k té dialektice pána a raba a té snahy ji potom pojmout v té dramatické verzi. Já si totiž myslím, že ta dialektika pána a raba je nějaký zakládající akt kultury. To bychom mohli, to je to naše rozdělení od přírodní bytosti. A myslím si, že teda spočívá v tom, že ten subjekt touží po věcech a chce, aby byl bezprostředně uspokojován. A ten subjekt, podobně jako v tom perspektivním malbě, si může klidně uvědomovat, že k tomu potřebuje ty ostatní lidi. On může vědět, že tam potřebuje krocení toho oka, že mu někdo musí nosit ty šněky, jako je tady, etc., etc. Ale zároveň se domnívá, že na to lze vyzrát tím, že ti lidé budou pod jeho kontrolou tak, že on tím vlastně jaksi bude si jist i tím světem. Tam není vůbec žádná překážka, proč by se tohle nemuselo podařit, proč jakožto tyran bych ty všechny lidi nemusel zvládnout natolik, že potom cokoliv budu toužit, tak bude okamžitě uspokojen. Problém je, že nastává ta situace, že si jsem jistý sám sebou, ale ne druhým, a proto je má jistota, říká Hegel, vlastně stále ještě prosta pravdy. To znamená, tady je podstatný, že to, že se musím zúčastnit toho boje na život a na smrt, abych ovládl tu subjektivitu toho druhého, je vlastně jako předpoklad toho celé té příhody, aby ona vůbec dávala nějaká smysl, protože bez toho riskování tohohle toho souboje s tím druhým, já vůbec nedospěju
pojmu pravdivosti jako takový. Já vůbec neuvidím, o co jde. William James to vyjadřuje velice jaksi pěkně, kdy říká, že vlastně jako já musím jít světu na půli cesty stříc, abych se vůbec dozvěděl, o čem ten svět je. Říká, že to je podobné jako společnost gentlemanů, jejíž prostě již si nebudu nikdy moc užívat, pokud budu na všechno chtít prostě paragon a na všechno budu chtít nějaký ujištění, takže vůbec nebudu vědět, o čem se tam hovoří. Jo? To není jaksi. Já pokud neudělám jakýsi ten skok víry, tak se vůbec nedostanu k tomu, o čem se bavím. Takže vlastně tady tohleto heslo, nebo tahle ten incident se může shrnout pod jiný Jamesův velmi pěkný citát nebo motto: better is cost of truth than chance of error. To je to, co je charakteristické pro to poznání, že já, když chci něco získat, to znamená pravdivost, tak musím totiž něco ztratit. A to, co ztratím, je ta původní jistota. Ta vlastní ponaučení z dialektiky tedy je, že ta osoba, která riskovala svůj život a pak vyhrála, teď v tom nejasném prostě situaci, co se tam vlastně mezi tím dělo, a proč teda ta druhá, která se než do toho boje hnala, toho vzdala a tak dále, vlastně chce užívat dvou věcí. Jednak chce mít prostě to oko toho druhého a jednak chce mít tu původní jistotu, po který toužil. A dokonce se sama sebe přesvědčí, že mu to vyšlo. To je tam podstatný element. Bohužel, anebo bohudík, tady v tomhletom přesvědčení dojde k dramatickému zvratu. Protože ta bytost, která je nucená tedy prostředkovat tu skutečnost, třeba tady v tom obraze, ta osoba, která se tam za mě dívá ze strany na dlažbu, zatímco já tady sedím a nechávám si ty obrazy přinášet, je donucená do situace, že ta jeho práce začíná být tlumenou žádostivostí, zdržovaným zánikem, čili utváří. Ono najednou, díky mně a mé fantazii o tom, že mám všechno pod kontrolou, ta druhá bytost začíná rozšiřovat tu svoji zkušenost. A to je ten podstatný element. Tam dojde tady k tomu zvratu. Zajímavý je, že já v tom taky hraju nějakou roli a my se nepropadneme zpátky do té původní subjektivity, protože ta moje přesvědčení o tom, že to tak není, vede tu druhou osobu k tomu, že to tak nakonec bude. Takže to, co tady píše Hegel, je, pokud nezakusíme zkrocení svého a disciplínou, nelze se stát svobodným, rozumným nebo schopným vydávat rozkazy. Aby se mohly národy stát svobodné, získat schopnost nadvlády nad sebou, museli projít přísnou disciplínou podřízení pánovi. Rabství a tyranie jsou tady nutným stupněm v dějinách lidstva a tím i něco relativně oprávněného. Takže to nejenom, že se nepropadáme zpátky, ale dosahujeme nové, podstatnější fáze, ve které ta naše minulost hraje nějakou důležitou roli, včetně všech tady těch zvratů. Takže to nejde líčit pozitivně, to je to, co se Hegel celou dobu snaží vyhnout. A výsledkem je, že svoboda, jistota, omylnost nejsou individuální kvalifikace, nebo pouze individuální kvalifikace, ale jsou to nějaký sociální statusy společenství, který dosáhlo určitou symetrii toho vzájemného uznání. To znamená určitou relativní stability téhleté nové jistoty. A k tomu všemu je ale zapotřebí mít tam ten celý dramatický zvrat. Teprve osvobození mrava se rovněž pán stává definitivně svobodným. To je podstatný moment. Bez toho by to nešlo. Že? Když někdo dostane svobodu jen tak zadar, jako my, když se zhroutí Sovětský svaz, tak pak dělá demonstrace na Staromáku. Že? To je jenom taková. Tak. A tím už se blížíme ke konci. Tohle to, co jsem tady říkal, takovým celkem vtipným způsobem glosuje John Dewey, teda je jako pragmatista, ale taky významný hegelián, který říká: řecká reflexe, provozovaná třídou, která nepracuje v zájmu vyplnění volného času, byla převážně reflexí pozorovatele, nikoli účastníka výrobního procesu. Prostě říká, že lidi, co pořád leží na lehátku, nemůžou mít nic jiného než teorii ideí. Že? To dává smysl, zatímco ta moderní demokratická společnost vyžaduje naprosto jinou teorii poznání. Tohle potom Peirce, oni nebyli úplně kamarádi teda, ale jako přece souputník, komentuje tak, že vlastně vědecká metoda je metoda demokratická, zatímco metoda autority nebo a priornosti, kterou připisuje Kantovi, jako spočívá v nějakých starších způsobech, jak pořádat společnost. Ono není jako divu tomu, že prostě věda a řekněme i moderní umění, že vzniká jako v kruzích, které jsou relativně demokratický. No a v tomhletom ohledu je jasný, proč musí být taky někdo falibilní, že jo? Falibilita je uznání, že já nemám poslední slovo. Jo, to je osobní vlastnost, která říká, že já nemám poslední slovo. Neříká to, že se musíme všichni mýlit. A ta jistota není jistotou nějakých, že my jako dospějeme jako společnost k nějakému definitivnímu řešení. Ne, ale že
pokud bude nějaká pochybnost, tak nevznikne autorita někoho z nás, kdo bude tvrdit, že má nějaký lepší řešení. To znamená, to je jakýsi, řekněme, zkrocený optimismus. Není to tak, že my bychom věděli, jak, že se to nějak, že se naše pochybnosti provždy usadí a my nebudeme nikdy ohrožený. A dokonce, že ani není zajištěn, že když ty pochybnosti přijdou, že se nám podaří najít nějaký lepší řešení. Ale víme, že nám nebude stát přinejmenším nic překážet. Nebude nám stát nic v cestě, protože nebude žádný tyran epistemologický, třeba hlavní hygienik. A zároveň víme, že v minulosti k takovým věcem došlo, byť třeba nebyly dokonalé, a to nám zajišťuje i určitou důvěru v budoucnost. Tohle je věc, která si myslím, že je podstatná, protože my tady máme zároveň historický rozměr toho poznání. Prostě my víme, že to jde vyřešit, protože už se to párkrát vyřešilo, ale samozřejmě nedokonale, ale my jsme na tom nějak pracovali, něco se stalo. Terry Eagleton zase teda shodou okolností, byť jinou knihu cituji, říká tady k tomu. V určitém obskurním smyslu jsme zodpovědní za naši minulost, stejně jako za naši současnost a budoucnost. Mrtví nemohou být vzkříšeni, ale je zde tragická forma naděje, skrze níž může být jejich smrt opatřena novým významem, přepsaný, jinak interpretována, vpletená do narrativu, jejich sami nemohli předpovědět, takže i ty nejméně nápadní budou, tak říkají, doporučeni k vyznamenání v soudní den. On, Eagleton tady, to je zjevně popsaná nějaká tragédie minulosti, možná perspektivně i zkušenost holokaustu, ale my si pod těmi mrtvými můžeme samozřejmě představit i naše bývalé, ne teorie nutně, ale prostě jaksi tvrzení o tom, jaký je vesmír, jak se pohybují planety a tak dále, které v tom novém celku najednou přestaly být smysluplné. A to je ten celek, který je sociálně moderované poznání. A tahle ta dramatizace toho poznání umožňuje právě vysvětlit, jakém smyslu máme rozumět falibilismu. Že to není prostě ten poprův smysl, kdy tady je pořád nějaká externí garance toho, čemu my se blížíme. Ale je to právě tenhle ten zvláštní typ podmíněného optimismu, kdy se ta tragédie té naší každodenní omylnosti projeví něco, co dává aspoň na dlouhým prostoru smysl. Já tady, a tím už končím, takovou jako postřehem, že tahle ta dramatizace je právě to, co z toho falibilismu dělá udržitelnou teorii a co vlastně tomu Hegelovu k těm příměrům dává, myslím si, pravý smysl. Mám takový návrh vlastně, to, co si myslím dělá třeba Kožef i Fukuyama, jsou vlastně jako něco, čemu by se dalo říct, že to je alegorický způsob hovoření o těch incidentech. Prostě mám tady nějaký standardní příběh a potom nějaký skrytý příběh. Ten skrytý příběh nebo tajemný, enigmatický, ten vypráví Hegel a já to přeložím, že to je prostě nějaký, jak to je v liberální společnosti nebo jak to bylo na počátku. A to samý si myslím, že je vlastně typicky pro Marxa a Engelse to čtení. A Scruton někde navrhuje, teda někde, v několika spisech, které jsou daný k jeho interpretaci Wagnera velmi často, ale prostě hudebních děl, prostě ten alegorický výklad, protože Wagner je často alegoricky interpretován, že to je právě o společnosti, nějaký moderní kapitalistický, zahodit a nahradit ho prostě symbolickým čtením, který nemá tuhletu jako jenom nahrazující substituční kvalitu. Já si myslím, že, a to je trochu můj návrh, že vlastně to, čemu můžeme teda říkat dialektika pruská, která by byla reprezentována, řekněme, Hegelem, a dialektika ruská, která by byla teda reprezentována těmi, zase lidi teda nebyli z větší části Rusové, tak spočívá právě tady v tom odlišném čtení toho těch hegelovských narrativů. A to beru jako takový projekt, myslím si zajímavý. On je daný i tím, že ta hegelovská, ta ruská dialektika je futuristická. Ona prostě předpovídá, nechává Hegla jaksi říct, co se bude dít, zatímco pruská dialektika, řekněme tedy Hegelova, je opravdu směřována do milosti. A to, myslím si, i zakládá ten její symbolický význam. Scruton říká, symbol vyjadřuje význam a také ho rozšiřuje, takže význam a symbol jsou do určité místy neoddělitelné. To si myslím, že je tam dost podstatné. A to, co vlastně ta symbolické čtení, například Pána a Reba nebo toho pojmu Já jsem boj přináší, jsou právě ta nepřímá figurativní čtení. Jo? A ten, jak si bych řekl, jako to hromadění toho významu. Ono, dialektika Pána a Raba se vyskytuje na místě v fenomenologii, kdy samozřejmě nedává smysl to sociální čtení. V tom máš takhle pravdu. Ono je v místě, kde se prostě jaksi vědomí stává sebevědomím, poté co prošlo nějakýma prostě svýma fázema. A proč by tam najednou se měli začít objevovat jiní lidi, není v nějakým způsobem zdůvodněno. Tam opravdu dává smysl říct, že je to rozštěp v rámci toho vědomí samotného. Ale samozřejmě dává smysl i to čtení sociální, i to historický.
protože následuje stoa a skepse a tak dále a tak dále. A ta teze je, že tam jsou všechny tyhle ty vrstvy. Když si přečtete, co říká Scruton o zase Wagnerovi, ale to je podstatné, protože on vlastně říká, že Wagnerův příběh, ale například ty jeho motivickou práci není možné chápat jako alegorickou, ale právě jakožto symbolickou. V tom smyslu, proč například prsten, můžete si myslet, ten prsten spána prsten, ale to tež. Ačkoliv je peněžní ekonomika v jedné plauzibilní interpretaci významem Alberichova prstenu, nebo teda prstenu tady, pána prstenu. Prsten je rovněž významem peněžní ekonomiky. Jeho příběh nám říká o peněžní ekonomice něco, co bychom jinak nemuseli pochopit či znát. Účinný symbol je kondenzací mnoha způsobů myšlení, jak to implikuje etymologie řeckého slova symbola, jim dám dohromady. Prsten je tak symbolem lidské schopnosti vidět všechny věci jako prostředky a nic jako cíl o sobě. Je to symbol moci a lačnění po ní. Symbol vykořisťování, touhy vlastnit, symbol vědomí. Je to dědičný hřích, který lidstvo oddělil od díla přírody a uvrhl nás ve sdílený Lebensraum, v němž bojujeme o uznání a status. Prsten znamená všechny tyto věci a oni zase znamenají prsten, jež nám ukazuje, co skutečně je. A tohle to by se podle mě dalo vztáhnout na ty Hegelovy příměry a v tomhle smyslu je ta jeho koncepce dramatická. Takže, kdybychom se vrátili k tomu náboženství, tak to vlastně hlavní jiný poučení, který my tam můžeme najít z hlediska tady týhletý jaksi multi vrstevnatosti toho, je vlastně nakonec spasitelů výrok, že kdokoliv by si chtěl zachránit život, ztratí jej a kdokoliv by ztratil svůj život pro mě, ten jej nalezne. To je všechno, co jsem chtěl vlastně říct, takže děkuji za pozornost. Děkujeme Vojtěchu za skvělou a mimořádně dynamickou přednášku. Já otevírám diskuzi k otázkám, k poznámkám, k připomínkám. Tak všichni tleskají, nikdo se zatím neptá. Se musíš zeptat ty. Já jenom poznámku, mě teda zaujal ten citát, byl to teda Dante, pochybnost mě baví. Ne, baví, víc než vědění. Ano, baví tam je, takhle, to je Vrchlického překlad. Já jsem prošel Bablerův a ten Mikešův a tam použil je to přeložený jako hrozně nepůsobivě, jo. A ono to je neméně než vědění, jo, v originále. Neméně než vědění, pochybnost mě baví, takže oni to překládají stejně, mě baví. A ty německé, anglické překlad, nevím, proč to přeložil, že to baví dokonce ta pochybnost víc, takže jsou tam nějaký názory, je tam jakási pluralita, ale já si vzpomínám, že Martin Pokorný jednou říkal, že ten Vrchlického překlad je nejlepší, tak já jsem se neptal po detailech, jako jo, ale v tomto empiricky jsem to ověřil, že mému úmyslu vyhověl teda, no. Ne, tak to je jako vlastně taky mimořádně heglovský, že jo, protože cesta fenomenologie ducha je cesta pochyb a pochybností, zweifel a verzweiflung a podstatně, že je tam taky to, jako etymologicky to dvě, že jo, což je taky jako zajímavý, že je tam už vlastně ten, že v pochybnosti jsme nějakým způsobem rozdvojení a stavíme se vlastně proti sobě, říkáme jednu věc a říkáme zároveň, že tomu jako ne stoprocentně věříme, no. Pak mě zaujalo své oko krotím druhým okem. To je skvělý vlastně výrok, který bych teda taky dokázala provázat s tím svým příspěvkem. To já teda, že teďka tady vedeme takový dialog a místo otázek. Já bych to jako, mě to napadlo teda v té Kvasově knize, jo, ta Kvasová kniha je velmi zajímavá tím, že on Kvas nevědomě, nebo profesor Kvas nevědomě opsal v popisech geometrie Hegelův absolutní idealismus a skončil tím, že celý malování je o tom, že se sejde potom jako společnost, navzájem si skrotějí oka a tím to vede k poznání druhého, což je jako zajímavý, že on opravdu nezávisle, bez četby Hegla. No ne, on ho nemá rád, ne? On nemá rád, protože byl dítě podroben marxismu, leninismu a z toho si odnes nějaký závěry, které jsou nepravdivý, ale má je v sobě. Tak, otázky ještě nebo poznámky? Můžu se jenom zeptat, Vojtěchu, na jednu věc? Dej, no.
Ne, já se jenom ptát z těch současných vykladačů Hegla, tak jestli jsem to dobře pochopila, tak většina z nich tu dialektiku pána a raba jako nechápe historicky nebo sociologicky, chápe jako nějaký vnitřní... Ne, většina. A jako ani nemyslím si, že jsou nutně, jako to je fakticky specifická, to je specifický žánr, který je teda mezi náma mírně navázan na tu, i na, ten americk, na tu americkou školu, že jo. To znamená, Štekler ne, ale Štekler je specifický zase jako vykladač obecně, takže a to opravdu jsou významně, je to McDowell a ten Štekler, ale ono už to začalo být vlivné, že jo. Ale ono to jako, tam to je argumentace textová, jo, že vlastně to místo nepřipouští sociální interpretaci, je na to příliš brzo. Mm-hmm. Ale problém je, že tam se samozřejmě hovoří o jiných jako sebevědomých a prostě je tam ten boj, ale Štekler to vykládá jako, on má článek, který se jmenuje Kdo je pán a kdo je rab, a vykládá to jako vlastně souboj ty tělesní stránky s tou psychickou nebo smyslí, že jo. Mm-hmm. Jo, děkuji. No, ale jinak já tomu, jinak potom jsou samozřejmě nadále interpretace, třeba Axel Honneth, že jo, drží jako prostě interpersonální interpretaci, jo, takže, a oni se, jak říkal Vojtěch, podle mě jako opravdu doplňují, ale není to určitě tak, že by vlastně nyní všichni začali říkat, že je to jako intrasubjektivní, jo, to si myslím, že je nadále jako dost specifický čtení, který jako, myslím, že je to nějak jako... Je, ale kdybych já teda prosadil jednou, že jo, možná to je jako to symbolické čtení, tak jsou tam všechny ty, tak jsou tam všechny ty roviny, jo. Ona je tam třeba rovina didaktická, že jo, prostě učitel, pán Rab, to je učitel žák, že jo, jako v tom ohledu, že ten učitel je zpočátku skutečně autoritativní a jako když mu řekne 2+2=4, tak ten žák nemůže říkat, jaký divný, jo, takže tam musí, ale zároveň to nemůže trvat dlouho tenhle ten stav, že jo, v tom smyslu, že by ten žák byl neustále prostě jako jenom ten, kdo je subjektem toho poznání, ten učitel cokoliv si vzpomene, tak je pravda. Ne, že by se to některým učitelům nestalo, že jo, ale to jsou potom tragické případy, kdy to nejsou vlastně učitelé, že jo, jako jo, to jsou prostě trosky. Ale to je jako vlastně, to je jako jiný, takže to je nějaká didaktická variace tého, že jo. Účelem výchovy je toho žáka dostat na stejnou samostatnou rovinu, jako jsem já. A to přirozeně není jednoduchý a je to taky nějaký boj. Akorát ten žák je v tom vlastně ve výhodné straně, protože jemu ještě o něco jde. Zatímco takovému postaršímu učiteli často už o nic moc nejde, že jo, takže špatně dopadne. Takže jenom si myslím, že tam jsou vlastně tyhle ty všechny roviny, epistemologická, sociální, klidně i vojenská, tak konec konců von Clausewitz je pořád sice ne asi vědomý hegelián, ale jako dost významná jako dialektická interpretace téhož a ta didaktická má podle mě oporu, když se podíváme na Wittgensteinovy filozofické zkoumání, jakožto na určitý text prostě čtený hegelovsky v tom, že teprve to řízení s pravidlem je popsan na tom, že vyučuju žáka, co je pravidlo. A tam opravdu se to dospěju k tomu, že potřebuju v obě ty strany. Tak já, jestli můžu přidat jenom jednu poznámku, bych možná dal podnět ještě k jednomu přepromyšlení toho příběhu těch medvídků, co se potkali u Kolína, protože mně přijde, že tam to nějakým způsobem taky se objevuje. Ten malej šikanovaný medvídek je jakoby ten, který tam pak víc jako vlastně mluví, je tak jako napůl ten vypravěč a vlastně si mnohem víc uvědomuje nějak jako sama sebe díky tomu. No jistě, to máte, Jakube, přesně tu pravdu, ten šikanovaný je vždycky prostě jako potom ve výhodnější pozici. Což teda jako platí obecně, že jo, tak jako když jsme tam měli tu božskou komedii, tak to jsou všechno jako výsledky utrpení, že jo. Jako teprve poté, co mě vyženou z Florencie, tak se do toho opravdu opřu. Což neříkám, že je Dante šikanovaný medvídek, ale jenom... Jo, jasně, takže to nebylo zavržení. Já jsem měl pocit, že to bylo jako zavržení, že to jako... Jo, jasně, tak jako... Ale... Tak jako, já jsem jenom chtěl, že to není jako jednoduchá příhoda, ale je pravda, že jsem použil fiktivní bytosti a ještě takový, kde se ta dialektika... A tak mě tam šlo o to, že tam se skutečně k určitému zvratu dostaneš, jo? Že ten malý šikanovaný medvěd začne být prostě rafinovaný potom. Z čehož plyne jasný ponaučení, jako dávejte si pozor na to, koho šikanujete, protože ono ho činíte jako duchovnějším, že jo, a složitějším a
jako není to úplně jako z hlediska budoucnosti dobrý tah. No. Ale není to ani chvála šikany, jo. A proto já jsem tam měl vlastně tu dramatizaci, protože to je třeba problém falibilismu, že jo. Jak ho říct, jak říct, jako můžete se mýlit, přátelé, je to fajn, jo. To nejde, že jo. Jo, to byl případ, já to vždycky říkám studentům, aby se smáli, ale to byl případ v novinách té učitelky, co dala prostě na tabuli malým dětem napsaný jsem chyba, mám vás ráda, jo, učím vás, ale to je konec výchovy, že jo, jo, protože se potom jde vždycky, a přitom je jasný, co se tím myslí, ale je to, takhle se to blbě, jo, to je podobně jak ten princip Silmanovy poměnky a zapomněnky, že jestli všimnu, jestli vidí něco zapomínají, takže jim rozlišil látku, která se dá zapomínat a která se dá zapamatovat, tak takhle to nemůže být. A ten problém je artikulační a proto tam musí být jiný koncept toho poznání než čistě pozitivní. No. Ta dramatizace tomu, myslím, jako vyhovuje. No. Jo, tak děkuju. Ne, děkujeme. To byla jako klíčová otázka, myslím, dnešního dne, nějakým ohledu, že jo. Opravdu jako to byla ta pointa taky, jo. Mě to teda ještě do toho skočím, připomněl, že mi kdysi Jan Kolář, kterýho tady náhodou vidím, vykládal, že na tom vyučuje filozofii na gymnáziu, na potkali se u Kolína. Tím ho nenutím, aby k tomu něco říkal, ale že už jako to zjevně je zmapováno i z hlediska vlivu na mládež. Takže to jenom připomínám, že už jsou průkopníci i v této oblasti. Já jsem to ukradl od jedné bývalé studentky tohle. Tak. Aha, takže přiznání. Tak jo. Tak jestli nejsou další otázky, poznámky, tak my vám moc děkujeme za pozornost. Je skvělé, že jste s náma vydrželi. Jak vidíte, my jsme to opravdu chtěli i jako dramatizovat jako určitý boj a udělat to bez přestávky. To znamená boj i proti naší tělesnosti. A samozřejmě budeme dál v těchto zábavných workshopech pokračovat, můžete nás sledovat, vždycky jak nějaký youtuberky, že už můžete nás sledovat na stránkách hip.ff.cuny.cz a případně na jiných kanálech, jako na Facebooku, kde budeme dávat různý upozornění třeba na nějaký další akce. Takže zatím moc děkujeme za pozornost, moc děkujeme za poznámky. A budeme se těšit někdy v budoucnu na viděnou.